šťastný. Co? Nic. Říkal jste, že váš muž byl šťastný. Byl to nejlepší veterinář, jakýho jsem kdy u zvířat měla. I když byl kuň ostrý, tak si k němu našel cestu. Ano? Výrazné poškození řečového centra. Váš muž se mi staral o zvířata víc než 10 let. Já vím, že tohle co je strašný. Je to strašný. Jak víte, že to byla zrovna jeho žena a matka? Ta stará tady jednou udělala slušný výstup. Jak jsi to mohl udělat? Zvládli jsme horší věci, ne? To by tohle nepřipadá dostatečně hrozný? Bylo to pro ní těžký. Ale bude zase mluvit. Vůbec mě k němu nechtěla pustit. Ní jsem měla pocit, že už to tak trochu vzdala. Cítila jsem, že ho začala nenávidět. Pana Hrubého prokazatelně někdo zabil.